Ahoj, tady Klára a dneska je 2. ledna a rozhodla jsem se si vytvořit vision board na rok 2024. Teď jsem viděla, že to je celkem trendy na TikToku a tak, určitě to lidi dělají už spoustu let, jsou lidi, kteří si to určitě dělají na každý rok, já to budu dělat poprvé. Takže, já mám tady tu nástěnku. Teď tam mám zrovna fotky, takže všechny sundáme pryč. Se mě mrzí, že nebudu mít před očima každý den hnusný ksicht svých kamarádů a rodiny, ale sorry, ale moje sny jsou důležitější než vy. Sorry, jako. Takže jako první věc vás vezmu na můj Pinterest. Takže nejprve si na Pinterestu najdu nějaké obrázky a potom si je vytisknu. OK, diplom. Vyjeli mi tady diplomy pro děti, takže prosím, já bych chtěla tady ten diplom. Tady je v pohodě, stáhneme to, budeme si představovat, že to je diplom. Strašně ráda bych si jako představila mít už svoji domácnost a o něco pečovat. A mít své soukromí a tak dále. Vím, že to je absolutně nereálné, ano vím. Splní se mi to? Nejspíš ne. Je to absolutně nereálné, ale dej mi to tam, protože to je prostě krásné a je to něco, co každého člověka motivuje. Mně se líbí tenhle obrázek, je takový jako pěkný, estetický. Prostě milé. Je moc hezké. Kičový to je hrozně, ale to je hezké právě. A nebudem tam dávat ale tady ty typy jakože šetření, jo? Nebudem šetřit prostě. Budem přijímat a ne šetřit. Fuj, jak já vidím tady ty kaše teplé, tak mi se z toho úplně zvedá žaludek. Mě strašně jako cvičení znervozňuje a nebaví mě to, takže možná bych si tento rok chtěla najít možná i cestu k tomu, jako aby mě to bavilo, ale nevím, jak to mám udělat. Mě to prostě strašně nebaví a strašně mě to obtěžuje a jako, mám nízký tlak, hej. V tomto roce nechci mít nízký tlak, už prosím. Já teď všechny ty fotky vytisknu. Tady Klára z 2. dne. Šla jsem za naší černobílou tiskárnou a ta se rozhodla natisknout. Jsem na to měla nervy. Pak mě zachránil teda člověk, který má barevnou tiskárnu. Kde obrázky mám, jo. Ale už jsem teď v takové fázi úplně demotivovanosti, nasranosti, že bych to nejradši zahrala do a vyhodila to z okna prostě. A vyhodí mi do Ale řekla jsem si, že nový rok, nové já. Když jsem si je takhle vytiskla, jsem zda, že jich je celkem málo. Málo chybí. Hned v lednu. Hned dej dovolenou. Jinak už příště nějaké nástěnky. Ty mi to přijde jako úplná blbost, hej, když se na to dívám, že to vypadá hrozně dětinsky a hrozně trapně. I am beautiful! Jestli člověk manifestuje něco v hlavě, anebo si to někdo napíše, tak to nepůsobí tak trapně, jako když si tady vytěže, friends, why? I'm so beautiful. Yes. Prostě go girl! Nevlezlo to. Teda vlezlo, málo chybí. Chybí. Měla jsem málo těch fotek, takže jsem musela vymyslet, jak to tam narvat, aby tam bylo... Až vám někdo bude tvrdit, že perfekcionismus je výhoda. Je to mentální, normálně onemocnění a 40 minut jsem připichovala na tuhle nástěnku tyhle debilní obrázky, protože prostě jsem to nemohla sestavit tak, aby se mi to za prvé líbilo a za druhé, aby to tam vlezlo. Mě to vyčerpalo. Koukejte, tohle je moje nástěnka. Už to je konec, hej, protože už nemůžu normálně. A mně ta nástěnka přijde tady ke stolu, z tady té strany do skříně. Ano, ve skříni mám tady přesně 3.
Nástěnka přijde tady, vedle psacího stolu. Tady se můžu celý rok dívat na to, co jsem za celý rok nedostala a nedostanu. Když se bude blížit konec roku 2024, tak se budu stresovat, že nemám ani jedno z toho, co je na té nástěnce. Možná tak takhle voda s citronem, no. Tak jo, to je vše, už nemůžu prostě. Čau.